Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Divinity Original Sin 2. Minule jsme se dostali do tady toho speciálního démonického světa, kde bychom měli porazit démona Adramalika, který zužuje lose. Nevíme přesně, co to zatím bude obnášet, ale máme tady svou Malady, takže trojice tady OP slečen, řekněme. No a uvidíme, co se bude dít. Žádné stopy po vosku na knotu svíčky, ačkoliv jasnější, než by se dalo očekávat. Prochází tebou pocit. Uvnitř tohoto plamene je duše, uvnitř černého vosku, který ho živí. Cítíš to, Lose? Uvnitř této svíčky se nachází duše. Tak takhle tvůj démon pracuje. Shromažďuje je tady a krmí se na nich pro svoje potěšení. Cítím to. Je to duch ženy. Prudence. Hostinská z dřevospádu. Uzavřela s ním dohodu. S Adramalíkem. A teď tu bude uvězněna. Navždy. Pokud se na ní ten démon živí, musíme tu svíčku zhasnout. Tímto způsobem ho oslabíme. Sfouknout ji? Ale to je jako... jako bych ji zabila. Pokud to tak je, nebudu lepší než Adramalík. Ušklíbne se. Prosím tě. On z lásky k tomu ničí lidi. Pokud tohle musíme udělat, je to pro záchranu tisíců, kterými by se nakrmil v budoucnu. To není pravda. Nestarám se o ně. Myslím tím, že já ano, ale jediná osoba, o kterou se vážně zajímám, jsem já. To by si asi naše postava Blonska teď měla brát trošku osobně, že jediný, co Lousu zajímá, je ona a ne my, ale dobře. Jakože teď, co máme na ní tu novou zbroj, jak to vypadá fakt cool, to jí dost sluší. Zatímco předtím, jak měla tu zbroj z nějakých těch semen, tak to vypadalo dost hrozně. Tak, můžeme jí říct, aby tu svíčku zhasla, jestli ji to může zachránit, musí se to udělat. Nebo můžeme říct, že má právo být opatrná, nikdo z přítomných nemá právo zhasnout duši. Dáme jedničku. Natáhne se, zmáčkne knot a udusí plamen. Tak, je to hotové. Pojďme, pokračujme dál. Dobrý nápad. A tu dyma. Vypadá to tady poměrně hezky. Je to docela zajímavá krajina. Trošku mi to připomíná teda Baldur's Gate. Tam je takové podzemí, které vypadá podobně. Vzhledem k tomu, že to teda dělá stejné studio, tak dost možná se inspirovali jedním od druhého. A tady máme ještě chodbu, kde je nějaká speciální truhla, která má na sobě kdo ví jaké efekty, nějaké runy, past. Jsou tu pasti, což to prostě teleportuju pryč. Jo, to se nedá teleportovat pryč. Já to musím lockpicknout. Vypáčit? Nelze vypáčit. Tak to pastí to aktivuju. Možná to deaktivuju, ale vypadá to nebezpečně. Tak to deaktivuji, ne? Ok, tak úplně nevím. Jo, to jsou možná školy magie, ne? Elektřina. Tamhle to je... to je asi jed, že? Runa ohně. Aha. Asi nebylo úplně to, co jsem chtěl udělat. Jo, ha, oni z toho padají ty runy. Ups, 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 ups. Myslím si, že jsme právě umřeli. Pokud tam aspoň jedna postava přežije, jak jsme v pohodě. Teda doufám. Kde je ta mrtvola? Ne, tím to nedělá. Já potřebuju rezurekční scroll. Rezureknou Blonsku sem. Tak trošku jsme tady podpálili, celý to bouchá pořád do kolečka. Možná protože tady hoří tahle věc. Já vůbec netuším, co tam házím za spely, to vůbec na to nevidím, ale...
Jo, on je tady ještě jeden ten. Ještě jedna louč. Jestli tu zapalují skutečně ty louče. Ale tu jsme neuhasili tímhletím. No tak na to kašlem. K té truhle se už asi nedostanem. Jo, ona se dá teleportovat. Vypáčit ale nelze, otevřít taky nejde, uzamčená magií. Nevím moc, jako čím to máme reálně otevřít. No to je jedno, ztratili jsme tím už spoustu času, kašlem na to. Získali jsme tam alespoň nějaké runy. Teď si to oběhneme a jdeme zpátky za Malady. Takže jedno úmrtí tady, ale ničemu zásadě nevadí, radši si hodíme save. Kdybych tady zase zkoušel nějaké takové zvláštní věci. A tady máme Malady s dalšími duchy, ne, to jsou svíčky. Asi je taky zhasneme, ne? Svíčky září světlem duchů, usazených v každé z nich. Natáhnou se klouse, dychtící být vyslyšeni. Klouse, ty víš, co musíš udělat. Není jiná možnost. Dva lidé, dvě duše jako já. Můžeme navrhnout, abychom s nimi promluvili, pokud může. A nebo jí řekneme, aby svoukla svíčky, že je to jediný způsob, jak oslabit démona. Ať je svoukne. Nemám na výběr. Jestli ho chci přežít, já musím být jako on. Musím to udělat takhle. Je to jediná možnost. Louse se natáhne a zakroutí knuty svíček. Ty zakouří a zhasnou. Dostáváš se tomu na kloub. Velmi dobře. Tak to je dobře, že se nám daří tady pokračovat a blížit se k zachránění Louse. Zatím to bude o svoukávání svíček, nakonec se s tím démonem budeme muset i někde asi střetnout. Ale to zatím je ještě asi docela daleko. Tady je konečná. Jo, to jsou duše. Tohle všechno tamhle v dálce. To je docela impozantní. Co nám k tomu řekne Malady? Já tohle jsem nečekala. V dálce se mihotají svíce. Každá z nich je jeden život. Každá z nich je jedna duše. Všichni ti drahocení lidé. Můžem nic neříkat, budem stát za ní. Vnímat tu scénu, tisíce miliony duší, uvězněných démonem, který je v ní. Nebo se zasmušile usmějeme. Tady čerpá svoje moc. Tímhle může být zastaven. Navždy. Nebo se zachvějeme hrůzou, všechny ty duše, a Louse se má stát jednou z nich. Dáme dvojku. Stojí v tichosti, nehybně. Malady najednou chytne Louse za ruku, mluví k ní přes vrzající zuby. Musíme ho zastavit, tohle nemůže pokračovat, nemůžeme to dovolit. Potřebujeme je osvobodit, potlačit je. Jestli Adra Malik nebude moc čerpat z jejich síly, budeme schopni mu čelit a dorazit ho. Já, ale oni jsou všichni jako já, každý z nich, jak mohu, já, řekneme jí, že Malady má pravdu, tahle nechutná přehlídka musí skončit právě tady a právě teď. No, není jiná možnost. Řekni slovo, Louse, a já vyvolám povodeň dost velkou na to, aby skončila všechno tohle jednou provždy. Louse se dlouze dívá na moře svíček. Neřekne ani slovo. Je tu takový klid. Vůbec ho necítím. Jsme tu. Před svědectvím všeho jeho ohavných činů. A má mysl je jasnější, jak nebyla už dlouhou dobu. Je to zábavné, že? Jak může být nějaká bolest tak velká, že ti dokáže vnitřně kompletně spálit. Skoro to je, jako bych mohla sejít z okraje téhle Římsy a vznést se pryč. Pro mě tady už nic není. Vůbec nic. Můžeme říct, že nás děsí, nebo že ona patří sem, k nám, nebo zdůrazníme, že se musí rozhodnout, jak chce pokračovat, nebo že je to směšné, že odcházíme, všichni odcházíme, teď hned. Řekneme, že patří k nám. V jejím temném pohledu se odráží světlo ze svící. Já? Vezme tě za ruku a ještě jednou se podívá na moře duší, nakloní se k tobě a umožní ti využít každý kousek její váhy. Někdy si myslím, že můj osud byl napsán od začátku.
nikdy jsem ho nedokázala řídit. Když od tebe někdo něco moc chce, prostě si to vezme. To je to, co dělají. Jen idiot předstírá, že to neudělají. Stuhne, napřímí se a prsty si prohrávne vlasy. Pak se usměje. Vlastně se spíš zašklebí. Tak to ze mě asi dělá idiota. Malady, udělej to. S radostí. Perfektní. Tak, svíčky byly sfouknuty. Tak, je to hotové? Všechno je hotové, říká Malady. Dobrá, to by mělo stačit. Musíme rychle odejít. Oddechuje a otře si ústa. Krev se jí roztírá po rukávu. Louse je klidná a tichá. Její oči blikají šedě, pak černě. A pak se vracejí zpět do normálu. A dramalík. Musí být vsteky bez sebe. Musíme se odsud dostat. Hned. Tak honem. Tady to máš, Louse. Cítíš to, jak slabým se stal? To je úžasné. Moje srdce se teď cítí víc jako moje vlastní. Jak už se necítilo? No, hodně dlouho. Skoro můžu začít věřit, že mám v boji šanci. Stále mole musíš čelit, stále ho musíš porazit, ale můžeš to dokázat, obzvláště s takovými spojenci po tvém boku. O tom nemám žádné pochyby. Žádné. Já si potřebuji odpočinout. Dokážeš to. Jsi připravena. Můžeš to ukončit jednou provždy. Bez tebe bych to ale nezvládla, Mal. Louse obejme Malady v obrovském obětí. Malady se ušklíbne a tvrději poplácá po zádech. Tak, Louse byla částečně osvobozena, ale ještě musíme zabít démona. Plameny v domovině démona byly uhašeny. A přitom po zabíjení nevinní. Louse se podívá na svou partu s pozdviženým obočím. Můžeme jí říct, že neudělala snadnou věc, ale správnou věc. Nebo že se nám ještě nepodařilo zažít něco tak hrozného. Nebo že musíme uznat, že nebylo naším úmyslem navštívit domovinu démona, když jsme vyrazili do Arxu. Myslím, že teď jsme moudřejší. Dáme jedničku. Neměla jsem na výběr. Kdybych ty duše nechala naživu, neměla bych šanci a Dramalika porazit. Tohle je jediná cesta vpřed. Tak my s ní souhlasíme, takže jo. To bylo úžasné. Bojí se to, cítím to. Ach bohové, já to cítím, to je ono. Můžeme říct, že nemůžeme být šťastnější. Náhle se krátce zastaví a upřeně na tebe zírá. Skočí do tvých rukou a na tvá ústa ti vlepí obrovský vlhký polibek. Ty a já můžeme cokoliv, jej. Pojďme na něj, kápo. Tak jdeme na něj. Dveře se neotvírají, ale zdá se, že jsou živé. Zdá se, že tě sledují, nebo alespoň jednoho z vás. Dveře sledují Louse. Louse? Dveře se neotvírají. Najednou máš podivný pocit, jako by tě dveře sledovaly. Těžké dveře. Louse! Doktor by tě chtěl vidět. Teď! No, my jeho taky. Ošetřovatel FA, nebo FA, doktor tě očekává. No uvidíme, jestli doktor je Adramalik, anebo jestli je to nějaký úplně jiný démon. Jestli to vůbec je démon. Tady ho máme. Level 20, obchodník. Je oslabený. Proč je asi oslabený? Je oslabený úplně ve všem. Vyčerpání ze ztracených zásob duší. Takže víme, kdo pak je tady, pan doktor. No, možná bychom s ním měli nechat mluvit Lousu, ale uvidíme. Jak skvěle od tebe, že přicházíš a přinášíš mi moji nejoblíbenější osobu na celém světě. Jak se máš, drahá Louse? Je to divné vidět tě tady mezi mými věcmi, mými praktikami. Obvykle jsem to já, kdo navštěvuje tebe. Klopítá kašle, pak znovu získá rovnováhu, jeho oči nenávistně se zúží. Chápu, byla jsi velmi, velmi, velmi zaneprázdněná. Vítej v mém domě, v
této dimenzi, Lowse, ale nevzpomínám si, že bych tě zval do mé malé skrýše mezi hvězdami. Kdo si myslíš, že jsi? Necháme mluvit Lowse. Musím říct, Adramaliku, nevypadáš moc dobře. Zašklebí se a ucukne. Poté se opět rychle uklidní. Ale Lowse, po tom všem, čím jsme si prošli, ti musí být jasné, že bys mě takhle zkoušet neměla. Možná kdysi, předtím, než jsem tě odřízal od tvých milovaných svíček. Bolelo to, když jsem je uhasila. Cítil jsi ztrátu každé z nich, jak tě jejich síla opouštěla. Jaký je to pocit, Adramaliku, být tak malý a bezmocný, jak si to nechal pocítit nám ostatním. Zmlkni, zmlkni. Co, taková neústa. Byla bych více přátelštější být tebou. Ale znovu hádám, že na tom vůbec nesejde, že? Tak jako tak tě zničím. Jdi ode mě, zůstaň kde jsi. Ty ses měl držet dál ode mě. Lowse položí ruku na svou zbraň, žhne studeným plamenem, její záře vyplňuje místnost, pohledne na tebe. Jdeme na to, kápo. Můžeme říct, že jsme hned za ní. Jdeme na to. Co? Dal jsem ti všechno. Sílu bohu, svobodu od jejich neúprosných nároků. Vše, co jsem měl, leží u tvých nohou. A ty na mě reaguješ tímto vztekem? Touto nenávistí? To odporuje logice, to odporuje vysvětlení. Víc pro tebe nemohu udělat, Lowse. Už s tebou mohu pouze soucítit. A to určitě udělám. Ale nemyl se, to na věci nic nemění, jsi má. Má a jenom má. Nepotřebuji tvůj souhlas, potřebuji pouze tvou duši. Tak, máme tady souboj, dáme si radši save. Tak, on říká, že nás, z nás zklamaný, ať se koukneme, co jsme ho donutili udělat. O, takže takhle vypadá doktor Adramalik v reálné podobě. Podle toho chtěla bych typovat, že to žena teda, ale... No, nevím. Upírství pramene, vyslal nám pramen, no tak to jsem z něj fakt nadšený. Já mu ho můžu potom teda vysát zpátky, ale... To ještě počkám, my se tady pořádně nabafujeme. Protože tady to bude docela asi zajímavý souboj. Máme hodně málo magického brnění na blondce, takže se tam radši doplníme. Sice jsme spotřebovali teď strašně moc všeho, ale to nevadí. Já tu kolik má ty magický zbroje pro boha. A to je oslabený? No. Možná nebudeme začínat tím spelem, začneme normálníma spelama. No není zase takový rozdíl v tom damage, jako je rozdíl v tom damage, i když, no. Já ještě mám šanci zakástit to, takže ve výsledku ten damage je podobný, možná i větší a ušetřím si pramen. Takže to je asi to, co chceme v tuhle chvíli. Ještě to teda prskne oheň za mě, ale tam nikdo není, koho by to sejmulo. Tak a Adramalik hoří, je vůbec na nějaký... Jo, je zranitelný od ohně, ne, nemá žádný vyloženě věci, které by mu pomohly vůči nám. Tak, my ho budeme rozbíjet asi přes physical, přes magical armor, nebo si to rozdělíme. Máme možnosti udělat obojí. Můžeme stát tady a řezat to na dálku, což jako má výhody. Když to střílet na dálku, můžete si dát kopuli, která mi obou bude doplňovat zbroj, což jinak udělat nemůžem. Ale já si asi jednorázově doplním zbroj. Ono to stejně asi nedoplňuje úplně moc, že jo? No, nedoplňuje to úplně málo, ale... Ani žádný zázrak můžeme... Ne, hitneme jenom jednoho. Tak hitneme tohodle. Srazili jsme ho, to je nádhera. A my ho rovnou můžeme doklepnout, je teda otázka, jaký máme basic attack damage 813. To, že by ho měl zabít normální basic attack, můžeme si na něj dát výzvu. A rovnou ho zabít. Tím bychom měli získat nějaký bonus. A ho minul. Tak druhý pokus. Je mrtvý a výzva je na nás. Na jedno kolo máme zvýšené fyzické brnění, magické brnění a poškození. Na jediný, na co to můžeme využít, je, že do něj vystřelíme magii. Jsou nám to trošku magického brnění. Žádný zázrak, ale nic lepšího jsme moc udělat nemohli. Tak, tady je ta ošetřovatelka.
Louse, jo, my máme teprve 18. level, já myslel, že máme už 19. Tak to jsme trošku podlevlovaní vůči Adramalíkovi, ale vůbec to nevadí. Blonska má teď úplně mega moc zbroje. 4000 maximum magického brnění, to je brutál. Bohužel to vítězství výzvy trvá jenom jedno kolo, takže asi příští kolo už to využít nemůžem, předpokládám. Živá odběť má teda větší trvání, snížili jsme si tím odolnost, ale tu máme zase zvýšenou tímhle. A ve výsledku jsme si zvýšili damage. No dobře on. To obří magický brnění pryč, teď by se mi hodilo to doplňování magického brnění, které tam ale bohužel nemám. Tyjo, Blonska to dost schytala. No nevadí. Nebo jako vadí, ale co s tím nadělám. Tady asi nic dělat zatím nechcem. Bičem na ně samozřejmě nedosáhneme, jsme daleko. Mohl bych teda zalíst sem. Ono, když si vlezeme dopředu, tak... Na to může pomoct reálně možná. Tak půjdeme dopředu. Zůstaneme furt v té kopuli. A hitneme ho tím bičem. Dostal pořádnou ránu. Já bych ho mohl tímhle odpálit, to by mu dalo strašně damage, ale já ho nemůžu potom následně v tuhle chvíli zapálit ničím, takže to si necháme na příští kolo, naházíme do něj jenom díky. A čekáme. Bude muset Blonsku do něčeho začít pořádně mlátit, abychom se vyhýlovali. Magický krunýř, ježiši, ten je otravný. Takže bychom nakonec přece zabili na physical damage. To se mi úplně nechce, nebo úplně to nevidím realisticky, ale na physical damage bude lepší zabít tyhle, ty mají magické zbroje, takže půjdeme do nich. Takže se portneme k těmhle dvou. Hop. Ale ahoj kamarádi. Sejmeme je tímhle tím plošákem. A jsme full, to je masakr. Přemýšlím, jestli bychom je mohli zabít, možná i jo. Minimálně jednoho z nich určitě. Tu hej, nám se resetly body a toho druhého můžeme ještě říznout tady tím velkým. Což ho asi nezabije těsně. Ale to je jedno, říznem ho prostě. 20 HPček, škoda no. Vyděšení. Myslím si, že naše postava teď nebude nic dělat a bude jenom utíkat příští kolo. Trošku problém, čím se to dá rušit. Vyčištění mysli nebo rozuření. Tak to asi vyčištění mysli máme tady, ale nebudeme na ně mít cooldown. Ne, to je duševní klid. Ne jo, cíl získá vyčištění mysli, tak to je ono, ale... Oh, kam jede ten Adramalík? On jde po té Blonsce, nebo co? Těžko říct. Každopádně... Už mě s ním trošku dochází trpělivost. Tímhle ho dokážu hitnout, jo. Tak já hitnu tímhle splashem všechno. Teď ho nechám bouchnout. Za pořádnou nálož. Tady blbý, že když to na peru takhle, tak já nevím, jestli se to odrazí v tuhle chvíli do někoho dalšího nebo ne. Asi to můžeme vyzkoušet. No, bohužel ne, ono to šlo tady do zdi, takže trošku jsme ten spell vyplýtvali, ale hoří, nemá magickou zbroj. To je docela dobrý. Tak, Blonska skutečně nehrála. A možná nehrání příští kolo kvůli tomu vyděšení, to je fakt blbý. Bude ráda, když přežije. Mohl bych si jít tak teleportovat do té kopule, když na tom bude špatně, ale... Ona na tom je dost špatně. Samozřejmě jako když vám postava nehraje dvě kola, tak je to docela problém. A proto je problém hrát jenom na dvě postavy občas. O, tak tedy sejme. Vysál další pramen. Takže mi vysáhli veškerý pramen, aniž bych dokázal pořádně zakástit nějaký silnější spely. Šel přes fyzickou zbroj, to je vlastně moje jediný štěstí aktuálně. Tak, je v té kopuli ten Adramalík? Asi spíš ne, že? Já můžu dát duševní klid ty Blonsce. Tím ji zruším to vyděšení a bude hrát tohle kolo, což je docela podstatné. A teď Adramalík. Tímhle ani není dosah. Tímhle asi jsem schopnej trefit. Tak tu máš.
A dál toho tady moc vymýšlet nemůžu, takže zkusíme hitnout někoho jinýho. Jo, to nemá 20 HPček, tak... Asi ho můžeme dorazit. Fajn. Hromada XPků. Hraje soupeř. A Blonska konečně může hrát, což je dost důležitý. Tady hitneme oba. Takže heal. Heal už skutečně začal ve velkým. Tu máte, kamarádi. Máme hromadu bodů nastakovaných. Já už jsem se vyléčil na max, takže teď už je to jenom o tom rozhodnout si, jakýma spellama je chceme zabít. Jo, já zabil oba najednou? Já jsem je splashnul basic attackem? To by nemělo podle mě jít, ale možná, že jo. A pokračujeme si ve splech na dálku, proč ne? Tu máš Adramaliku, jo, tak ten dobře dostal. A tamhle ještě jeden nepřítel, já jsem ho vůbec neviděl. Cíle příliš daleko, Dáme mu nákazu? Nedáme, protože je daleko. Já spíš ho mám za sloupem, že? No tak, nevím. Tady není jako moc kam, jako kudy se tam dostat, tak asi můžeme čekat klidně tam, kde teď jsme. Ty body se nám přesunou do dalšího kola a my čekáme, až on přijde za námi. Máme level up jinak, takže ten za chvíli využijem. Do té doby můžeme tohle ještě pořádně naporcovat. Teleportace, to nejde. Jde. Blonsku teleportujeme přímo na něj. Bác. Můžeme Blonce dát magický štít, ale ta už to nepotřebuje. To kolik to dává tu magickou zbroj? 1100. Aha, dostal do zad. Takže dobrý. Souboj vyřešen s Adramalíkem. Můžeme si promluvit s Lousou, dáme si save a Dramalika si pěkně vylutujeme. Díky, díky. Co je tohle? Duch ušetřovatelky. A co nám řekne Louse? Zvláštně vypadající mladá žena, kterou znáš lépe než nad kohokoliv jiného, se upřeně dívá před sebe a její prsty se strnule zarývají do jejich boků. Od jejich očí dolů po tvářích se jí táhnou šedočerné žíly, pak naráz končí. Mrkne. Její jasně modré oči, modřejší, než jaké se ti kdy podařilo spatřit, září životem. Ahoj. Ahoj. Tak to je konec. Jsem volná. Jsem volná. Jsem volná. Můžeme se jí zeptat, jak se cítí, když je od něj konečně osvobozena. Nebo jí řekneme, že nikdy nevypadala lépe, úplně září pozitivitou. Nebo že musíme pokračovat dál, máme toho spoustu před sebou. No, řekneme, že nevypadala nikdy lépe. Nikdy jsem se necítila lépe. Podívej, podívej, myslím, poslouchej. Odmlčí se a poslouchá. Ty víš, možná jsem se předtím mýlila v tom, že bych se jí mohla zbavit. Stále slyším něco hluboko uvnitř. Něco jako ozvěnu šepotu. A jestli se rozhodnu poslouchat, zastaví se, jedno ucho nakloněné a mračí se, zesílí to. A když se rozhodnu, že nebudu poslouchat, kývne hlavou jinam, obočí svraštěné a pak propukne v obrovský smích. Vůbec to nemůžu slyšet. Domnívám se, že toto je nový druh svobody. Možná není svoboda být sama, ale svoboda je zvolit si, kdo tě bude doprovázet. Usměje se a vykročí kupředu. Její teplo je jako vlahý vánek. Voní jako země a listí a nakloní se kupředu, aby ti pošeptala do ucha. Já volím sebe. A volím tebe. Volím nás. Zakloní se. Její tvář září, oči tančí. Vyzařuje svobodu, lásku, samotnou radost. Takže teď, když mám zpátky svůj hlas, mám ti zaspívat píseň? Tak jako, asi jo, ať zaspívá. Tady to je jako moje docela oblíbená písnička z téhle hry. Je součástí té originálního soundtracku a je fakt pěkná, takže si ji klidně poslechnem. Myslím, že během toho nemůžeme nic dělat.
Je to jakoby základní hudba té hry, jak to nám ona bude zpívat. No, teď bychom mohli už pokračovat dál, ona ještě pokračuje dál, ta písnička je delší, já to asi tady skipnu, ono se teď bude zase opakovat takový ten refrén a pak to pokračuje, ale když tak si to určitě najdete na YouTube, určitě to dokážete vygooglit, dáte Divinity 2 Lose Song a ono vám to tam nějak vyjede. A my budeme pokračovat teda dál. Takže tady chudinku utneme. Víš, tuhle píseň miluji, ale netuším, kdo ji napsal. Možná jsem to byla já, možná to byl jeden z hlasů, možná obojí. Plišácky se usměje, broukající krátkou melodii. Nespomínáš si, že tuhle melodii znáš. Myslím, že je na čase začít s něčím novým. Teď pokračujme dál. Krátce se zastaví uprostřed kroku, její oči se rozšíří. Co se děje? Je démon zpět? To ne. To ne, vidím je všechny. Jsou jich tisíce. Tisíce plání, tisíce démonů, miliony duší, ztracených duší. Tolik lapených, tolik odsouzených, jako jsem byla já. Jako jsem byla já. Zavrtí hlavou a zavře oči. Někdo jim musí pomoci. Někdo jako my, někdo jako já. Tak, vy máte teď možnost, myslím, že znova si s ní promluvit a... Můžete tady říct, že chcete znovu slyšet její zpěv, takže znovu si můžete poslechnout tu písničku, když byste chtěli přímo in-game. My teď půjdeme udělat to, že nejprve si rozdělíme nově získané body tady nějaké, takže tady si dáme obouručku, tady si dáme magie vzduchu. A co se týče tady těch schopností, nezískali jsme nový paměťový slot, ale to nám asi vyloženě nemusí vadit. A asi žádný nový ani nepotřebujeme. Zvýšíme sílu, odolnost asi nepotřebuji zvyšovat, já těch HPček mám dost, minimálně teda na blondce. Na Lucy se přidáme odolnost a inteligenci, tady přidáme sílu. Kam jsem narval ten první bod? Do síly, do odolnosti, teď nevím. Nebo byl jenom jeden bod, já teď si nejsem jistý, no prostě nějak jsme to rozdělili. A to je všechno zlevlování, tady nic jako zásadního úplně nebylo. Jo, ještě nějaký itemy jsme tady dostali. Autoseřazení. Dostali jsme tyhle rukavičky. Tenhle štít. Štít bohužel nějak jako moc nevyužiju. A to je asi všechno. Ještě prsten možná tady. Samozřejmě ještě pořád tady máme stůl jeho, který můžeme prohledat. No, nějaké papíry. Pak si tady můžeme vylutovat ty další ošetřovatele, kteří tu byli proti nám. Co to za klobouček? No, to je normální bílý klobouček, jsem měl pocit, jestli není náhodou legendární. A bohužel není. A teď je na čase to tu trošku prohledat, protože v domě démona by to mohlo docela hodně být. Tady je nějaká speciální místnost, pokud si dobře pamatuju, k tý jsme asi získali klíč od toho Adramalika. A můžeme dovnitř. Skvělý, hromada krve. Další dveře.
Ty už jsou uzamčený, aha. Vypáčit. Už nejsou uzamčený a je tam poklop, pokud se nepletu. Jo, jo, tady. A dostali jsme se někam do podzemí. Tady je, myslím, speciální zbrojnice, kde vy si můžete vybrat jeden předmět z těch, který tam jsou. Který můžete získat, ale můžete získat vyloženě jenom jeden, nebo možná dva. Prostě jich tam víc a vy nemůžete získat všechny. Takhle bych to shrnul. Tady asi nic není. Nějaký svitky, ty se dají minimálně prodat, když nic jiného, takže berem. No jeleme se, tady je nějaký barstan. Barstan Tunks. Oteklé oči, rudá tvář, špinavé roucho, trpaslíkovo utrpení vepsáno v jeho těle i duši. Otevře ústa, aby promluvil, čímž odhaluje zející temnotu tam, kde by měl být jazyk. Řekneme, že doktor je mrtvý, trpaslíkovi oči se rozšíří vděčností, zamrká, ale z růžového slizu nashromážděného v koucích očí neukápne ani jediná slza. Co se stalo, nám asi neřeknou. Můžeme ho pustit ven, ale já nevím, jak je na tom, no, umlčení. Dá se něčím vyléčit? Nebo, jako, když má vyřízlý jazyk, tak je trvalé, ale postavíš nemůže používat kouzla. Tak pustíme ho asi ven, ne? Doufám, že to není nějaký maniak totální, ale asi ho tady nebudeme nechat zavřenýho. Trpaslíková agonie je na jeho zničené tváři i postavě zcela zjevná, ale on o tom mluvit nedokáže. Místo jazyka má jen nepatrný pahýl. No, může ven. Tak víc toho pro ně asi udělat nemůžem. Tady máme nějakou další oběť. Tady je Jehan. Jehan to nějak nezvládnul. Tak co nám povíš, Jehane? V bídě toho pekelného okolí pozoruješ osamělou vyděšenou postavu. Kdo? Kdo je tam? Taková tma, vystup ze stínu. Jehan? Řekni, že jsi pro něj už vystoupila ze stínu. To jsi ty? Skříšený? Démon, Adramalik, příliš mocný, posedlý. Zabij ho, pokud můžeš. Už je mrtev? Ano. Znovu nalezené ticho, sladká absence agonie, tisíce zubů, hltajících mysl a srdce jsou pryč. Čelil jsem peklu, které si sotva dokáže kdokoliv představit, ale díky tobě, nositeli pochodně, jsem z této temnoty venku. Děkuji ti, podařilo se ti to, co jsem já nedokázal. Takový skutek nemůže zůstat bez odměny, jen tebe, jeho nobožství. Musím odjet na paní pomsty, tam se mohu zotavit, jdi získat moc bohů. A nalož s prázdnotou, stejně jako s démonem. Pouze ty můžeš. Ok, tak Jehan tady byl uvězněný, nezvládl to sám, my jsme ho tady zachránili, tady další podzemí potom. A tady už si vůbec nemám to, jak to funguje. Artefakty chráněné magickými štíty. Artefakt věčných. Artefakt věčných, ty si pozbíráme. A... Runa mrazu, díky. Vy tady máte v těch skříních předměty. A můžete je potom tu dostat. Myslím. Ale můžete získat tam nějaký počet. Taky myslím. A... Taky je důležité si jako... rozmyslet, co chcete dostat ven. Starověký svitek. Zvířecí kůže. Tady není nic. Asi. Jo, tady je to zelektrizovaný a to to otevřelo. Takže asi elektřinou se to předpokládám otevírá. Takže můžeme si vybrat, jestli chceme kalhoty. Obratnost 14, tak ty asi nechcem. Obratnost 14, to asi nechcem. Kvinovo srdce. Plížení minus 2. Jinak docela zajímavý. Způsobuje křídla. OK. Odráží poškození na blízko. No, může to být zajímavé.
Kvinovy ruce snižují obratnost, zvyšují sílu, snižují zlodějství, snižují duelistů, zvyšují obouručí zbraň. To taky není úplně špatný, na druhou stranu je to horší než to, co máme teď, až na to, že to dává nějakou schopnost. A helma zaručuje dovednost skamenění, snižuje všímavost. No, nepřipadají mi zas tak dobrý ty věci teda. Hlavně si... Jo, oni jsou spojený. No já, rozhodně si dáme save a jdeme zkoušet, jak se to otvírá. A tímhle ne. Dobře, já si myslím, že pod tím musí být krev. Skvělý jsem to zelektrizoval, co mi fakt povedlo. Jo, ne na dlouho, dobrý. Tak, půjdeme sem a řízneme tu losu tímhle. Jak minul. Sakryš. Oni to nic nedělá. Dobrý. Je tam krev. Když odemkneš jedno, zamkneš druhé. Jsou spárovaný. Takže tady, jak jsou spárovaný, tak jsme si odemkli ty helmy. Ale tím jsme si zablokovali to druhý. Což nám nevadí, protože to druhý je na obratnost, kterou my vůbec nevyužíváme. Měli se teleportovat ven ty věci? Ne. A ten zbytek ale nevypadá spárovaně, takže... Potřebuji tam teda furt tu krev, anebo prostě dáme krvavý déšť? No radši ne, to bych tu krev měl úplně všude. I když to by nemuselo vadit, ne? Dáme krvavý déšť místo tohodle. Jako ty spárovaná byla jenom tato jedna asi, takže... By nám to nemělo vadit, že teď otevřeme všechny najednou. Jo, skvělý, on tam ten déšť úplně, on je tady uprostřed, takže... Není úplně ono, ale můžeme to zelektrizovat. Teď to potřebuji dát ten déšť teda. Čekám, má to trošku další cooldown. Energetická truhla. No, nic v tom není, nevadí. Skvělý, ono se to nepropojilo. Běž dopředu. Zblaznila se nám postava, nebo co? Jdem tu loutnu. Tak, chceš tu loutnu, dám louse. Může to se jak použít? Ne, tak nevím, k čemu je teda ta loutna, ale dobře. Posvátná kniha. Tady mi nejde přečíst ten popisek. Asi není důležitý, nebo nevím. Loutna Borise Lásky, legendárního barda. No jako pěkný, ale dobře, to ta kniha. To nám asi taky nic neřekne, jak nevím, ty ostatní věci mi připadají, že jsou teda úplně k ničemu tím pádem. Můžeme teda ještě otevřít ty zbylý. Tady myslím, že ani nic není, nějaký kostlivec. Jo, sakra, jsem to nechtěl elektrizovat. Ono se to zelektrizovalo samo. Nevadí. Otevřít. Nějaká. Jo, tak úplně špatná zbroj, ale peníze. Ostatky Johna Corcrana. OK. Malachit. Kousky šupinového brnění, jo, díky, díky. Počkat, kousky šupinového brnění? Jo. Jsem myslel, jestli to nějaký ten základ, který jsme potřebovali na nějakou tu zbroj předtím tehdy, onehdá, už dávno. Ale očividně ne. Tak, další krev. A nic. Proč se to neotevřelo? Nebo ty jsou taky... Ne, nevypadají spárovaně, ale... Ta krev očividně je těsně okolo toho, není pod tím. Takže musíme tam dát ještě jednu tu, jeden ten krvavý deš. Ne, už to zafungovalo. Co je tady?
Nějaký svitek. A mě zajímá, kdo tam je, nebo co to je. Tu vývězku. Tělesné pozůstatky Dula, temného cizince, nejspíše. OK. Starověký svitek. No, možná jsou tu nějaký... Jo, vyděsili jsme se, když jsme to přečetli, skvělý. A teď jako nevím moc, proč bych teda chtěl vlastně brát tyhle ty věci všechny. Strašně nás to nerfne, když to vezmem. To mi teď nemusí úplně jako vadit, já si to pak když tak vezmu zpátky, ale... Jako dobrý, máme křídla. Postava má křídla. A jako můžu tím lítat? Kudy chci? Takhle dolů třeba? Ne, stejně to obletí ta postava. Jako lítáme tady s křídílkama, pěkný, ale... Dobře. Létání, přiletíš na blízké místo. Jako můžeme lítat? Jo, fajn. Úder chapadla, poškození je založeno na síle, napadne protivníka, udělí mu poškození, zkusíme to na losu, co to dělá. Prostě opraští teď za tisícovku na dálku, not bad. A skamenění, útok zemí, založeno na síle. Počkej, to je takhle moc plošný? OK. Jako... To nejsou špatný spely, jsou to spely polymorfa, takže možná, že by bylo fajn hrát polymorfa spolu s tankem. Každopádně si myslím, že nám to strašně nerfl normální damage, ne? 980 až 1023. Oh, tak zvýšilo nám to reálně damage. Jenže nám to snížilo všímavost a to o hodně. Ne, to nám snížilo obratnost, to nám nevadí. Zlodějství a duelisti nám vůbec nevadí, to nepoužíváme, takže ty negativní věci z tohohle nás nějak neovlivňují. Tady nám to sníží iniciativu, což nás ovlivňuje. Sníží nám to nekromanci, což nám sníží trošku heal, ale to vlastně nevadí. Dost nám to katne magical armor celkově. No, trošku. Sníží nám to plížení, ale to nám asi nevadí. Způsobí křídla. Maximum akčních bodů minus jedna. Aha, to je trošku problém. Což to požehnám? Nejde to požehnat, že bych třeba z toho smazal ty negativní efekty. Moc tomu nevěřím, že by to tak fungovalo, ale... Kdo ví? Samozřejmě, že ne. A jako to, že vám to sníží akční body o jedna, to je strašně velký nerv. Jako je pěkný, že máme křídílka, ale... Akční body minus jedna? Což teda otázka, jak to funguje reálně. Akční body 6. A ono to možná nefunguje s tím modem, který přidává. Osamělý vlk plus 2, vybavení minus 1. Maximální počet akčních bodů 9. Bez té zbroje. Sakra, sakra, sakra. Jo, to je jenom maximum. Aha, jasně, teď máme maximum 10. Takže to je jenom maximum, kolik si můžete nastřádat do příštího kola. Takže to nás nějak neovlivňuje zásadně. Takže to můžeme klidně nechat a můžeme mít tady tu... Tady tu special zbroj, řekněme. Jo, ona nemá místo pro runu, co, ale ona nám to stejně moc nepřidávalo. Síla plus 2, dobře. Trošku snížená, obratnost je nám asi úplně ukradená. Takže jako asi to využijeme, dobře. Docela zajímavý set, jako vypadá to pěkně dohromady, líbí se mi to. Chtěl by to teda místo toho kladně nějaký meč, ale whatever, co ta helma jak vypadá. Not bad, možná bych si ji na lose i aktivoval, tam by možná vypadal nějak líp, tady to nechám bez helmy. Budem prostě takový lítací anděl. Řekněme. A... A což nám to dá všem za negativa, teda plížení dolů. Plížení nám to snížilo, kde je plížení? To ani reálně nevím moc, kde se... Řeší nějaké plížení.
Jo, to je tady. Stejně jsme ho měli na nule, takže... to je úplně jedno, že máme teď ještě nižší... Zlodějství dualista nám nevadí. Dobře, rozhodně teď nechceme hrát na duálky, ale na obouručky, protože tady to nám přidá plus 2 k obouručce a snižuje duelistu. Jo, snižuje nám to všímavost, to je jediný trošku problém. Protože máme iniciativu teď dost malou. Ale to napravíme asi až při dalším level upu. Já jsem chtěl ještě něco řešit, jo, ty spely, protože... Máme teď jakože hodně... Máme moc spelů na tu řádku zkrátka. Tak. Já tady potřebuji vrátit ten blesk, nebo co jsem to tam měl, tohle. A musíme s ním tady trošičku pohrát. Protože tu fakt moc věcí. Přízračné vidění chceme mít aktivovaný furt, takže to tady asi nepotřebujeme. To je jako ten spěch. Já bych to potřeba přesunout na tu druhou řádku, a to asi nejde, že? To prostě vykopnem. Tohle používám, tohle taky. Upírství trošku, přízračné. To si dám na tuhle druhou stránku, jak jsem říkal. Přízračné vidění. Spěch tu ani nepotřebuju, to mám zaplý furt, takže to klidně necháme být. Upírství pramene možná sem dáme taky. Jako to je blbý, že si nemůžete nastavit, aby byly rozbalení třeba jako, jako dva panely trvalé, nebo aspoň myslím, že jsem to nenašel v nastavení. V Balduru si to potom můžete trošičku přizpůsobit, ale tady pokud vím, tak to tady nikde jako není. Asi to nebude v grafice. Myslím si, že jediné, kde by to dávalo smysl, je hra. Uživatelské rozhraní. Nějaké zvýraznění. Pohyb kamery. Chování hlavního panelu. No, tady... Tady nevidím to. Možná, že na to existuje nějaký mod, nevím, ale... nemám tady zkrátka nic, čím bych to mohl ovlivňovat. Jako to upírství reálně moc nepoužívám, mám to, že tak teda na té druhé stránce tady, tak asi fajn. Tak, my to tady popřehazujeme, tady máme ty různé teleportace, tohle si dáme klidně sem, to používáme úplně off combat. Tohle můžem... nechtěl jsem to zahodit. A ty nový chobotnice, kde to máme? Tady. Úder, chapadla, létání. Tady máme létání, jo. Tak létání jak tohle, no. Tak to možná necháme takhle vedle, ať to máme vedle sebe, můžeme si tady lítat. Nebo se teleportovat. Jako máme další věc, kterou se můžeme přesouvat, což je umílíčka asi docela užitečný. Neříkám, že ne. Úder, chapadla a skamenění. Skamenění plošnej magický damage a tohle je fyzický damage. Takže reálně... Za kolik? Fyzický damage za 2 a dává fakt hodně. Na to, že je to za 2. Tu lávaky hodně za 2, ale sežere to hodně pramene. Takže tohle bych teda trošku popřesouval všechno, co tady máme. Chápadlo bych dal někam sem. Pak reálně bych si vedle toho dal tu nekromanci. Protože... To je fyzický damage, tak ať je to u sebe. A tohle je magie, což tohle je dost slabá magie teda. To asi nejslabší z těch magických spelů. Takhle nějak. Takhle. Takže máme prostě, jo, tady ty dvě začáteční věci, ty už tady jsou tak nějak, že jsme je nechali, pak máme teda všechno physical, včetně toho chapadla, který teda přesuneme sem, protože za 2.
A chci to mít seřazený tak, abych to měl jako podle toho, co dává největší damage zhruba. Aby bylo nejvíc vpravo vždycky v té dané cenové kategorii. Abych to měl trošku přehled. Že takhle. Jo. Teď to máme. No, máme tady nový lítání, jako jo, nějaký nový vlastnosti tady jsou, může to asi fungovat pěkně, budeme tady teď celou dobu teda takhle lítat po zbytek příběhu. Tady jsou nějaký duchové, duch fanatika, archeologa, kronikáře, dobře. My se jdeme mrknout sem, co je tady, tady určitě k tomu nemáme klíč, ale losa by to mohla snad vypáčit. Jo, hodíme si save, když jsme tady teď dělali dost těch úprav, tak si to uložíme a můžeme se tam mrknout. Dá se tam jít, nebo... Jo, tady žebřík. Jsme někde v nějakým podzemí, jsou tady nějaký kostry. Losa zůstala nahoře, skvělý. Tady mi něco chybí. A nevím co. Jo, to je ten déšť, jsem tam dával místo čeho? Místo tohodle. To chci mít na obou postavách pro jistotu, ono je to... Občas užitečný. Je tady sud jeden. Zapáchající dopis. Co je pod tím sudem, spíš mě zajímá. Je to zatvrdlé, nepohne se to, uvíznutí. Jak ho rozstřelíme ten sud, to mě asi tak úplně netrápí. Co je na tom papíře? K dobrému lékaři v Černém domě. Milý pane, vím, že riskuji problémy s šéfem. Když se o tom dozví, ale nemám na koho jiného se obrátit. Otec nemocného dítěte je zoufalý. Jak přicházejí. Má milovaná dcera, moje sladká broskvička, roste stále blíže ke smrti. Její hlava je horká, jako kovářovou uhlí, a její končetiny jsou skleslé, jak mrtvé housenky. Prosím vás, pane, běžte za ní do dřevospádu. Obětujte jeden elixír nebo malé množství vašich zkušeností. Budu vaším dlužníkem. B. Nevím úplně, kdo je B. Nespomínám si takhle z hlavy na žádnou postavu B v dřevospádu, ale to je asi fuk. Jde to teleportovat? Nejde to teleportovat, ale mělo by to jít rozstřelit. Ne, tak tímhle ne. Jo, tím chapadlem možná, ne? Šup. Ale pod tím nic není. Já myslím, že tady je nějaký tlačítko. Tak, dobře, trošku. Nevidím smysl celého tohle podzemí. Asi tu bude něco skrytýho, nějaký skrytý content, který jsme... Nenašli, ale nevadí. Jdeme ven. Tím pádem bych řekl, že jsme Adramalika vyřešili. I s celým tímhle podzemím a se vším. Tady máme bloknutý nějaký ty věci na tu, co to bylo, obratnost nebo na co. Což je nám fuk, protože to my prostě neumíme využít. Nemáme nikoho v party, kdo by to využíval. Rozbitá loutna, tady je tenhle ten týpek, tady je truhlička. Pár peněz. Zrcadlo věčných, jo, dobře. Tak jdeme ven, nebo jdeme dál, jdeme zároveň pak i ven. Tady asi není východ skrytej. A v tom domě nemá to nějaké patro ještě? Je to dost velký dům, skoro tady nějaká truhla. Skoro bych čekal, že by tady někde mohly být schody do patra. Nějaké zádry, droply FPSK najednou na 40, ze stabilních 60, nevím. Úplně proč, co se to děje, nebo tak, ale už je to v pohodě. Našli jsme hůl. Supravodič je schopnost, kterou nemám naučenou, ale přesto ji ovládám, protože mám díky nějakému předmětu. Další truhly, ale tady asi nebude nic užitečného. A co je to tady? Tady je ještě nějaký hřbitov přilehlý tady k domu tohodle mouly doktora. Hele, ocelové rukavice, možná se prodají, no. Tak, šupky dubky ven. A jdeme sem. Jo, tady je to samý. Dost možná, že tady bude nějaký průchod tam, kam jsme se teď dostali. Pod tímhle sudem bych tak typoval, nevím. Jo, hele, tady jsme něco našli, jak to můžeme vykopat. Když už jsme tady, lopata.
tady nějaký vchod nebo něco. Co jsme vykopali, tohle? Dobře. Využijeme lítání, doletíme si sem. Tuko je to příjemný, neříkám. Ne, tohle je jenom nějaký kufříček. Sice jsem chtěl už jako pomalu končit dnešní díl, ale ještě možná doděláme tady tu oblast, jenom tady ten kousíček si projdeme vpravo to pobřeží, mrkneme se, jestli tam něco není, nebo co tam teda je. Tak, tohle vypáčit. Kolik mám ještě těch páčidel? Používám to docela dost v poslední době. Měl jsem jich koupených dost, ale zbývá 42, takže nemusíme vůbec řešit. A tady je rakev, která obsahuje ohnivý bič. A nějaké penízky drobné. Tady se dá jít nahoru. Nevím úplně co tady. Je tady prázdná kniha. Nebo ne, to je jenom kniha. Prázdný džbánek, ale to nás nezajímá, nebo nás zajímá tohle. Můžu odsud střelit dolů, když budu na kraji? Nemůžu, takže musíme sletět. A ani sletět nemůžu, jo? To musíme celé oběhnout. Nebo obletět v našem případě aktuálně. My zde lítáme a ta losa za náma chudák běhá pořád. Jako zajímavý takhle postava s křídlama, proč ne? Sud nic z něm není. Nepohne se stejně jako ten první. Můžeme ho zničit. Stejně jako pod tím prvním nic tu není. A jako jsou to úplně stejný typ jako, ale teď je do háje. Je to úplně stejný jako tam vevnitř, ale nějak to nereaguje, možná že na to něco položíte, jak to bude reagovat. To je prostě nějaká skrytá věc, očividně. My už jsme toho Adramalika stejně vydrancovali, takže není potřeba se tím nějak teď zabývat asi. A tím pádem jsme asi skončili v celé tady té pravé části s tím jeho domem. Tady se dá ještě jít na pobřeží vedle. Co tam je? Jestli tam je něco zajímavého. Tu nějaká krev. To jsou ty kasárny mistrů? Sem bych se docela rád dostal. To trošku z ruky. Respektuje to hodně z ruky, ale tím možná se teď příště půjdeme zabývat. Ne, kasárny mistrů jsou tady, tak nevím, co je tady, jsem vůbec nebyl. Tak se tam mrkneme příště. Jinak nás budou čekat kasárny mistrů, kde bychom měli najít nějak kus tý požíračovy zbroje nebo něčeho takového. Ono našlo nás elfské zjevení. Mé utrpení je díky tobě u konce. Zeptáme se, kdo je. Jsem promítnutím ducha Elenesi. Démon je po smrti, již nadále nejsem jeho otrokem. Máš můj vděk a na oplátku za to všechno ti dám. Ducha elfské jitřenky. Vyrobeno z čistého pramene, bude pronikat brnění tvých nepřátel. Vím, že to použiješ ve službách dobra. Měj se dobře, přemožiteli démonů, měj se dobře. Úroveň 20. A tohle je ale blbý, protože je tu obouruční sekera, samozřejmě brutál, ale zároveň je tady zbroj na obratnost, tu nevyužiju, ale skvělý kalhoty, který by se mi hodili pro losu. Takže teď otázka. Chci si kupovat tu sekeru, i když vím, že do budoucna bych ji rád vyměnil za meč? Nebo ty kalhoty? Jako je to taky blbý, no, tady dostaneš nějaký prsten. Což není špatný, všímavost plus 5, skvělý, konečně si zvýšíme iniciativu u Blonsky. A tohle zvyšuje iniciativu, ale snižuje válečnictví, takže my si snížíme damage dost. Zase si zvýšíme damage tou zbraní, takže ono se to vyrovná. Jako kalhoty máme dost špatný na lose, tyhle jsou dobrý, ale asi bereme tu sekiru, prostě jako damage na prvním místě, bohužel dost často mě štve, že takhle nemůžete vybrat dvě ty odměny, ale co se dá dělat, lepší něco než nic. Tady jsme dostali obouruční palcát, ale úroveň 8, ten ještě snižuje odolnost, jako vysává život, dobře, průrazné zbranění, zranění not bad. Jo, to co máme teď má kritický zásah, to novýho mít nebude. Jako nějaký plusový, bonusový. Plus tam je šance na sražení, co máme teď. To, co budeme mít, nemá šanci na sražení, takže ona jako
Neříkám, že to je úplně jednoznačně lepší zbraň, ale má vyšší level, takže proto je lepší. Teď máme útok na tomhle 980 až 1023. S tímhle 960 až 1117. Je tam větší rozptyl, ale ten my napravíme tím, že tady dáme nastavení run. A dáme si tam, počkat. Špatně. Odsud potřebujeme tu runu vyndat. Teď potřebujeme sem tu runu dát. Tak. No, už jsme na úplně jiných hodnotách, takže tu ta runa je docela jako efektivní. Takže masivní buff, a tady můžeme ještě získat masivní buff všímavosti. I odolnosti. Na úkor teda jako zase trošku damage, ale tohle jako potřebovalo už dlouho buff. Měli jsme hodně malou magickou zbroj kvůli tomuhle špatnému prstenu a tenhle prsten to dost posouvá na vyšší level. Máme teď iniciativu, no ne tak dobrou jako na lose, ale dobrou. A máme teď dobrý damage díky té zbrani, takže jsme na tom teď dost fajn. Jo, zajímavý, že se nám snížil útok na tom chapadlu. Poškodil jsem na úrovni síly. Jo, protože my jsme si snížili sílu, my jsme zvýšili jakože jinak poškození různýma jinýma věcma, ale samotná síla nám trošku spadla dolů, takže tím jsme to chapadlo oslabili. A reálně teď dává docela slabý damage. Jo, kleslo odsud až sem pozičně v té naší škále. Ale tak jako furt je to prostě ranged physical damage, což se může prostě občas hodit. Zajímavé je tohle, že to je magical. Na druhou stranu je to magical, ale ty ostatní věci také dávají většinou víc poškození, ale na druhou stranu dává to skoro stejné poškození jak tohle a jo, ještě ono to působí skamenění, odolává magickým brnění a působí to skamenění, což se může hodit. Má to skoro stejný damage jak tohle a tohle je do jednoho cíle, tohle je plošný, takže asi not bad. Tak, to bylo teda ještě tady na konci, krátká výměna zbraní. Jako já s tou sekerou to asi vypadá trošku líp, teď vypadáme teda, myslím to jak, jako anděl, jak jsem předtím říkal, že vypadáme. Tak teď vypadáme spíš tak jako anděl smrti s tou popravčí sekerou, ještě červenou, ale dobře. Tady jsou dveře někam, já vůbec netuším, co tady je. Nějaká slečna. Sanguina Telová. Ok, vůbec netuším, kdo to je, možná se tam příště zajdeme kouknout. Tady jsou dveře na nějaký velký pozemek, taky vůbec netuším, kdo tady bydlí. Takže mrknem se sem na tuhle část mapy. Tady, já jsem tady možná nikdy ani nebyl v těch předchozích průchodech. Pak teda na ty kasárny a tím budeme mít splněnou tady tu pravou část. Pak můžeme jít buď sem doprostřed nahoru, anebo jít sem doleva dělat tu levou část. Možná, že nejdřív uděláme ten prostředek, uvidíme. Každopádně to až příště. Pro dnešek všechno. Já vám moc děkuju za zhlédnutí dalšího dílu. Budu moc rád, pokud příště dorazíte na pokračování. Zároveň budu moc rád, pokud mi zde zanecháte nějaký ten like nebo komentář, po případě odběr na kanále. No a do příště. Ahoj, ahoj.